Co je to MDS? To je velmi složitá otázka. Je to onemocnění, které postihuje tu nejmladší závodečnou krvetvornou buňku. A vzniká tak, že řada faktorů, kterým říkáme NOXA, to mohou být třeba toxiny nebo nějaké záření nebo nějaké onkoproteiny, vytvoří poškození téhleté, vedou k poškození téhleté kmenové krvetvorné buňky a my říkáme, že vznikne mutace, poškodí se ta genetická výbava. A pokud vznikne nějaká mutace, nebo souhrn nějakých mutací několika, které následují po sobě, může to vést k tomu, že to hrubě poruší funkci té závodečné buňky. Co je funkcí té závodečné buňky? Je to schopnost množit se, dělit se, to znamená proliferovat, a pak se diferencovat do určité specializované buňky, která má svoji přesně vymezenou funkci. Pokud jsou tyhle ty základní věci poškozeny, vede to k tomu, že ty buňky se nekontrolovaně množí. Na druhé straně mají i poškozenou svoji funkci, takže nefungují tak, jak by měly, a většinou ji předčasně zanikají. Z toho vyplývají problémy těch nemocných. Ty pacienti přicházejí s tím, že mají nedostatek těch funkčních zdravých krvinek, to znamená, mají málo červených krvinek, jsou anemičtí, jsou dušní, špatně snášejí zátěž, mají málo bílých krvinek, mají sklon k infekcím a málo krevních destiček, takže mají sklon ke krvácení. To je obraz takového toho počátečního časného stádia choroby, kdy pacienti vlastně přicházejí s těmito potížemi. To onemocnění samozřejmě může postupně přecházet do té fáze, kdy převažuje to množení těch mladých poškozených buněk a vlastně konečným výsledkem může být rozvoj akutní leukémie, kdy se nekontrolovaně množí ty mladé buňky zárodečné, které jsou vlastně blasty a které kompletně nahradí tu normální krvetvorbu.